Ahoj, lidé dobří. Tak minule jsme dočetli Andrzenovu knížku pohádek a dneska si vezmeme novou knížku pohádek Bohatýrské byliny. 30 příběhů ze staroruských bylin. A ta první pohádka je hrozně kratinka. Svatohor a zemská tíž. Jede bohatýr vyšší než les stojící. Hlavou podepírá oblak chodící. Tak jel svatohor po cestě široké, a na té cestě potkal pocestného. Popohnal bohatýr svého koně k tomu pocestnému, ale dohnat ho nijak nemohl. Pustí se plným cvalem. Pocestný kráčí vpředu. Jede krok za krokem. Pocestný kráčí vpředu. Tu na ní zavolá bohatýr svatohor. Hoj ty poutníče, člověče pocestný, postav se na maličkou chviličku. Nelze tě, poutníče, dohnat na koni. Pocestný se zastavil, sněl z plece mošničku a postavil ji na syrou zem. Osloví ho bohatýr svatohor. Cože máš v té své mošničce, pocestný? Zdvihni ji, bohatýre, a uvidíš. Seskočil svatohor z dobrého koně, chytil mošničku jednou rukou, nemohl s ní ani pohnout. Začal ji zdvíhat oběma rukama a nadzdvihl mošničku, ale jen tolik, co by je větřík podfoukl. Sám však po kolena do země zapadl. Co jen to máš uloženo v té mošně? Vždyť já silou neslýchanou slavný jsem a tu mošnu nedokážu uzvednout. Odpoví mu na to pocestný poutník. V té mošně mám uloženu zemskou tíž. A kdo jsi vlastně, jak ti říkají? Z jakého jsi rodu, dobrý pocestný? Já jsem Mikula, selský syn. Zazvonil zvonec, pohádky je konec. A příště budeme číst Volha Svjatoslavovič a Mikula, selský syn. Ahoj.